Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme naplno s barvami. Fresh, zářivé, výrazné odstíny. Jak je nosit, co s nimi v šatníku dělat a co když vás lákají, ale netroufáte si jít třeba v limetové sukni. Jak potom dostat tyto barvečky do vašich šatníků třeba malinko, trošičku nebo v jiných kombinacích, v jiných podtónech. O tom všem si budeme povídat dnes a pomůže nám spoustu značek, protože jsme si říkali, že vám to ukážeme jako mix, samozřejmě stěžení značkou, která je právě teď za mnou a najdete ji na www.lagabriela.cz je Kira, která prozářila letošní jaro limetovým odstínem a zkombinovala ho velmi umně, velmi dobře s zelenou, s tmavší jakoby zelenou, která jde do toho odstínu kaky. Takže tyto dvě barvičky, když se propojí a dodá se krémová nebo jemně bílá, tak je to paráda. Ale my si ukážeme nejenom tuto záhadnou, zářivou a výraznou kombinaci, ale ukážeme si kombinaci s růžovou, s oranžovou, se žlutou. Prostě bude to záplava barev právě pro toto jaro. Troufáte si na odstíny, troufáte si na zářivé odstíny, ať už na taškách, na botách, nebo na oblečení, nebo total look od hlavy až k patě? Tak pojďme se podívat na malou inspiraci, o čem vlastně si dneska budeme povídat a co bude to stěžení téma, tak jak na něj v malinkém videu. Rovnou povědět, pro koho jsou vhodné tyto výrazné pestré odstíny. Jestliže se vyznáte v barevné typologii, tak už určitě znáte odpověď. Je to samozřejmě jarní typ, to znamená v teplých odstínech zářivých jar vyniká a potom je to opět zima, to znamená zima z těch studených tónů. Ideální párčák právě pro tyto ostré barvičky. Vy ostatní nezoufejte, protože vy si tu barvu můžete dát v podobě tašky, můžete si ji dát někam jinam, jakoby třeba jenom spodní díl a zjemnit vrchní díl, dá se to propojit, není to tak, že by to mohly nosit jenom tyto dva barevné typy, ale když se bavíme o tom, pro koho je to jako nejideálnější, tak jsou to právě jaro a zima. Co styl, k jakému stylu se hodí tato barevnost, tato výraznost, protože ne každý se odváží jít
na ulici, po ulici, v tom, co mám právě teď na sobě. Což je samozřejmě velká škoda, že ty ženy, které by mohly a mají ten potenciál, tak ho vůbec nevyužívají. Prostě radši jdou v tom, v čem chodí všichni. Teď hodně atraktivní a zajímavá barevnost v módě je béžová a černá. Jestliže je to vaše, tak je to v pořádku. Ale je mnoho žen, kterým sluší právě barvy, kterým sluší svěžest, zářivost. A které styly, které typy žen to jsou? Určitě jsou to sportovně nalazené ženy. To znamená ženy, které jsou stále v pohybu. Ženy, které potřebují věci funkční, které potřebují věci pohodlné. A tím, že jsou zářivé, energeticky nabíjející prostě ostatní, tak je krásné, když je vidíte právě v mikinách s růžovou, když je vidíte v bundách, které mají výraznou barevnost. No a když bychom se zamysleli nad dalším typem, tak určitě jsou to ženy noblesní. Noblesní ženy výborně vypadají právě v limetových odstínech, ve fuchsiových odstínech a rády je kombinují s bílou nebo s béžovou. Takže posvítíme si určitě na oba ty póly a ukážeme si, jak třeba smíchat ten styl, když potřebujete vypadat krásně, ale víte, že třeba venku fouká a svetřík by vám nestačil, nechcete jít do saka, chcete si vzít tenisky, tak jak vlastně nosit tu módu tak, aby byla funkční a krásná zároveň. Takže trošičku si tyhle dva styly takhle jako dneska promícháme. Co je základ pro to, aby vám slušely tyhle ty odstíny, tak je vaše vnitřní nastavení, které by mělo být výrazné, nabíjející, ostatní, rychlejší. Určitě žena, která miluje klid, harmonii a nemiluje stimulující efekty, tak pro ty to nebude vhodné, protože ona sama by se v těchto barvách vlastně necítila dobře. Ostatní ženy, které naopak mají rády stimuly, mají rády něco, co je vybudí k akci, tak v těchto barvách budou zářit, budou maják pro všechny ostatní lidi kolem sebe, protože ukážou naplno svou krásu jak zvenku, tak zevnitř. Já doufám, že tohle vysvětlení bylo takové plné pro vás a pochopitelné hlavně, protože někdy těm barvám nepřikládáme takový důraz a myslíme si, že je to jenom o tom, co vidíme jako zvenku, jakože líbí se mi limetová, tak to je ta barva pro mě. To úplně tak pravda není, je to sloučení vlastně toho, té barevné typologie a sloučení těch jednotlivých stylů, které odrážejí vaše vnitřní vlastně nastavení. To nastavení už máte od narození, takže od narození už je tam vtisknuté to, jestli jste spíše člověk, který je hloubavý, čtivý, takový, dá se říct, jako hladina, klidný, anebo jste energická, výrazná, tak potom v těch nevýrazných barvách ztrácíte svoji sílu, ztrácíte svoji šťávu. A naopak ty lidi, kteří chtějí být v té béžové, šedé, nevýrazných barvách, v pudrových odstínech, tak netlačme do těchto barev, protože to nedělá prostě dobrotu, oni se necítí bezpečně. Necítí se bezpečně ve společnosti a to určitě nechceme. Takže pojďme si říct, co mám na sobě. Pojďme trošičku po tom, co jsme si vysvětlili, a kdo, pro koho a proč je tady ta kolekce, tak pojďme si říct něco o těch kouscích a jak vlastně s tím pracovat, čeho se bát a čeho se nebát. Hlavně se nebojte zkoušet. Tady vidíte typický příklad. Mám na sobě vlastně neonovou sukni, která je plezovaná. Je to limetová záležitost, kdy tady vlastně vidíte, že to pleze je velmi jemné. A ono se potom jakoby rozšiřuje do ztracena. Takže ta sukně je, co se týká pohodlí, absolutně komfortní. Výborně bude samozřejmě vypadat v takových těch profláknutých kombinacích, jako je bílá, černá, tmavě modrá. Ale když k tomu dáte mikinu, kterou Kira vymyslela přímo k této kolekci, kde se vlastně zobrazuje ta tmavě zelená a ta jemně bílá, a nahoru dáte ještě úžasnou bundu, která, milé ženy, není jen tak. Ona je úplně úžasná v tom, že vlastně můžete jít takhle v takovém, já to přiblížím, v takové zajímavém šanžánovém efektu, kde se mění
pastelové odstíny od růžová po modrou. Ale já vám ukážu ještě jeden fígl, protože tahle bunda je takřka magická. Proto ji předvádím úplně na začátku. Má teda i vevnitř kapuci, ale to si v popisech přečtete. Podívejte se na to. Cestujete, potřebujete jednou mít ten outfit tak a podruhé tak, nebo se třeba obáváte, že se můžete ušpinit, máte děti, pejska a tak dále. Tak máme bundu, která je z jedné strany více jakoby funkční, vypadá více sportovně, takže teďka aktuálně více sportovně. A na druhé straně více fashion, více efektně. To nás na té módě baví. A jaké další inspirace a kombinace jsme pro vás připravili v trošičku sportovním nádechu, na to se pojďme podívat právě teď na video. Netroufá na takovou sytou výraznou barevnost, tak může tu zelenou kombinovat s jemnějšími odstíny. A vy jste už minulý díl viděli tyhle ty lodičky, my jsme je teda nenaskladnili ještě na náš e-shop, ale už teď v tuto chvíli je najdete na www.lagabriela.cz. Úžasný podpatek, velice pohodlný, velice stabilní, takže v těchto botách prostě můžete i běhat a není to nepohodlné, nevyvrtnete si nohu a samozřejmě mostí je celokožená záležitost. Ty boty mají překrásný odstín, kdy se dá náramně kombinovat ta bota jak se značkou třeba Esquvalu a s jejich pastelovou kolekcí, anebo s čímkoliv, co vás vlastně napadne, včetně této zelené. Záměrně ukazuji verzi, která je jemnější s tou zelenou, kdo by třeba úplně na tu limetu nebyl. Překrásný hedvábný šátek, který pak zkombinujete, ať už teda s tou výraznou limetovou, kdy to udělá úplně jiný efekt, než na té jemné barevnosti. Takže je to o vás, kam ho dáte. Každopádně to je takový můj zase opět tajný tip, který je jak jiný než veselý, je fresh, je tam zebra, je tam papoušek, je to prostě něco, co je nádhera. Ale
Kira přímo k těmto šatům vymyslela šátky, které opět jsou překrásné. A já musím říct, že my šátky od Kiry milujeme, protože oni jsou výjimečné v tom, že pasují perfektně k té kolekci. Oni prostě vymýšlejí svoje doplňky a tím pádem dávají šťávu těm kouskům. Takže když už třeba přemýšlíte, jestli s doplňkem nebo bez, tak za mě vždycky s doplňkem, protože vidíte, že ty šaty potom chytají úplně, úplně jiný nádech. Máme tam kousek toho, té barevnosti, té limety, toho fresh pocitu. Ale je to jenom tak jako, jenom takový podpis. Takže kdo úplně není na tady ty syté výrazné barvy, tak potom bych vřele doporučila si koupit třeba jenom takhle šátek a doplnit čisté sofistikované barvičky, které jsou vlastně nadčasovou stálící. Tady ta zelená tam bude a byla vždycky, takže ta limetová tam vždycky přijde jenom jako osvěžení. Co se týká ještě doplňků, vidíte, že přijelo nám hodně doplňků, takže oni jsou podstatné pro ty stylingy, tak vám je tady jenom v rychlosti představím aspoň nějaké, teda, co se tady vejdou. Kabelka, do které dáte i deštník, je úplně top. Dá se nosit tak, že vlastně to ouško dlouhé odepnete nebo necháte a zase tohle můžete nechat jako ozdobu anebo to úplně odstranit. Na videu uvidíte i výborné lodičky, které jsou přímo k této kabelce, takže pak kdo zazmárá ty kombinace, jakože boty stejné a kabelka stejná, tak na to upozorňuji. Prostě přidali jsme hodně, hodně botů a hodně kabelek, takže určitě koukněte na web. A ještě jeden šátek nás tady čeká, je jiný, je zajímavý a má takzvaný ombre efekt, to znamená efekt, kdy se přelínají barvy skrz naskrz. Tady vidíte, že najdeme od zelenkavé po žlutou až po tu tmavou. A teď jenom o vás a o tom, k jakému outfitu to chcete nosit, jak si ho vlastně navážete, jestli tou zelenou víc dopředu nebo tou žlutou dopředu. Záleží, co potřebujete zrovna teď aktuálně v tu danou chvíli. A abych teda ještě přešla k těm dalším bundičkám, které tady jsou, protože já vám chci představit především a hlavně také ty bundy, protože budeme za chvilinku potřebovat, už se konečně otepluje. Tak je tady takový skvost, kterého byste si možná na tom webu úplně jako nevšimli, ale to je bunda, která je top v tom, že je samozřejmě bílá. Bílá je kouzelná právě k barvám, jako je limeta, fuksie, k těm výrazným. Ale co je na ní tak top, tak má odnímatelnou kapuci, no to byste řekli jasně, tak to tady už taky bylo, že jo, můžu sundat kapuci, ale ona má odnímatelné rukávy. To, že má odnímatelné rukávy, tak z ní dělá multifunkční záležitost, protože v podstatě zbalíte si jednu bundu, ale máte vestu, máte bundu, máte ji víc sportovní s kapucí nebo víc elegantní bez kapuce. Takže za mě kousek, který je, dá se říct, úplně nutností v tom šatníku. A právě třeba ty noblesní ženy, které milují bílou, ale nevědí, jak se oblékat třeba běžně do města, když někam běží, já nevím, jdou na procházku a chtějí vypadat dobře, tak tato bunda je vyštíhlená, krásně končí tady v oblasti vlastně těch bedrů, takže zakryje tady tuto partii. Ještě přeci jenom nikdy nevíme, kdy to sluníčko zajde za mraky a můžeme prochladnout, takže tahle je taková, bych řekla, funkční, geniálně provedená a ještě má ty funkce té vesty nebo bundy, takže taková na obě strany. A nejenom výraznými kousky v módě, ale také doplňky, můžeme měnit charakter odívání. Tady máme kabelku, je to sestřička té, kterou již znáte, takže kdo miluje malé kabelky, vřele doporučuji tuto. No a kdo je milovníkem těch větších, kde se vejde i pecen chleba, tak potom tady tato barevná, která samozřejmě vychází ze sporty módy, díky tomu materiálu, který je tady vlastně středem pozornosti, tak to trošičku evokuje něco takového, jakože elegance, ale dobře víme, co se nosí. A teď si říkáte, to ale vůbec jako nedám už k těm barevným kouskům. Dá se to samozřejmě zkombinovat, ale my tady také máme pro ženy, které třeba nosí jenom černou.
nosíte jenom černou, nosíte jenom jednobarevné věci, nosíte jenom jemně bílou nebo béžovou. Máte na tom založený šatník, ale chtěli byste něco změnit, ale to se trošičku prozářit. Ale netroufáte si na třeba svetřík nebo mikinu, tak si kupte kabelku. To je takové to, co můžete pro sebe udělat jako a vyzkoušet to. A já si myslím, že ty outfity, které jsou třeba i total look celé v černé, včetně bot, a dodáte pouze tady tuto barevnou kabelku, fungují skvěle, fungují vždycky. Kabelka je lehká, vypadá velice pěkně i na rameni, takže pokud chcete něco funkčního a unesete tam i něco těžšího, tak tato kabelka je top, top, top. Jestliže je to na vás pořád ještě příliš velká nálož barev, tak na našich stránkách na www.lagabriela.cz najdete aktuálně také nové doplňky. Takže doplňky ve formě bižuterie. Brože, jsou tam nové náušnice, náhrdelníky, všechno ve fresh nebo výrazných barvách. A to právě proto, abyste to nádherně zkombinovali třeba s černým svetrem. Kdo si netroufá kombinovat tyhle ty odstíny, protože samozřejmě můžete i na ty výrazné kousky dávat ještě výrazné brože, ale je to o tom, kolik toho unesete. Kdo to nezvládá a je začátečník, tak doporučuji na černý svetr dát tady tuhle rybku, bude to vypadat perfektně. Brože se nemusí zapichovat pouze tak, jak jste zvyklí tady, ale oni prožili transformaci, takže dávají se takhle k obličeji úplně, když je třeba zapnutá košile, tak klidně do toho středu, dávají se na límečky, dávají se různě jakoby u těch svetrů tady na rameno a tak dále. My si určitě uděláme díl do budoucna, kde se trošičku více zaměříme na ty doplňky a na to, kam všude s těma brožema můžeme. Ale nejenom brože vládnou teďka aktuálně na našem e-shopu. Takže jsou to barvy, jsou to především hlavně barvy. A já věřím, že vy budete mít barevný každý další den, každé ráno se podíváte ven a budete šťastná za to, že tady jste. A když vám k tomu pomůžou ještě barvičky a dodají nám ten správný stimul, tu správnou šťávu, tak ten den prožijeme tak, jak chceme. Takže plno sil, plno vitality vám přeju, samozřejmě zdravíčko. A aktuálně teď na našich stránkách najdete všechny tyto krásné kousky. No a tady někde bude lítat za chvilku odběr, takže děkujeme, děkujeme vřele a velice, že na nás nezapomínáte, že s náma jste, že nás sledujete. Odebíráte náš kanál a sdílíte, mluvíte o nás, třeba svým kamarádkám se zmíníte a za to jsme vám velice, velice vděčné. Příští čtvrtek, 18.00, YouTube, Móda bez mola s Gabrielou a celým týmem. Mějte se moc krásně, nashledanou.